saved! Let's go! To je ale klidný theme, zcela jistě. Nepřejde v nějaký epický. Oh boy, oh boy. Oh boy, oh boy. Nová Soulzra. Naposledy, když vyšla nová Soulzra od téhle společnosti, tak to bylo na začátku 2019. Sekiro. Ještě jsem se ani jednou v životě nepřestěhoval. Ani do Ústí, ani zpátky do Liberce. Nebyl covid. Život byl v pořádku. Vítejte v multiplayeru. Jasný, mám PlayStation. To si to nastavíme. Jsme online. Verze 1.0.2. Užívej hru, zahraj si to a zítra mi přijde Hrald k sezóně. Moje oblíbená anime série. Čili si teďko zmáčím New Game a zjistím, že to taky nejde, tak... Ještě byl Demon's Souls remake? A tak to je remake. O! Zásadní volba. Vagabond. Jo, můžu si podívat i na staty. Vagabond, varia, hrdina, bandita, astrologer. Profit. To, co má za prkínko okolo krku. Ježiši Maria. Tohle doslova bude hrát Checkloud. Já ti říkám, že tohle bude hrát Checkloud, tuhle klásu, protože to je vyloženě výbovská Dex klása. Prisoner, ten má klásnou, ten má absolutně skvělou hlavu. Confessor a nejvíc Chad klás, která v téhle hře jde. Wretch. Kolik má síly? Co? No jo, jsou level 1. Ježiši Maria! OK, já chci jet sílu, nechci jet dex na první hraní, takže potřebuju někoho, kdo má fakt maximum síly, což vypadá, že bude starý dobrý hrdina, který vypadá jako bandita, protože má i tu startovací sekeru z Dark Souls 1. 16 síly, to je nice, level 7. To je dobré, ne? Tady je ještě alternativa Vagabond, protože ten má i štít. Což je štít? No fujky. A tady tohle je dex build, protože má dvě twin swordy, zdá se. Dobré, tak jako já jedu. Muže s bradavkou, hrdinu. Extra sekeru, 16 síly. Můj pick, baby. Udělali tady body type, buď A nebo B. Už tady není žena a muž. Takže bohužel, už i Elden Ring je politická videohra. Je mi líto, dámy a pánové, čas se rozejít. Tady jsme skončili. Deliton of the fuckface Krygen. Já pojedu za chlapa. Pane bože, jsem tak sexy. Oh shit, to jsem... Sorry chat, mě to ujíždí ten joypad. Já mám drift stick. Tak, jméno. Well. Jak bych se mohl jmenovat? Prosím, ať to funguje, jestli mi to zablokuje mulťák, to budu fakt nasranej. No, dobrý, okej, okay, pojď to v pohodě. Chci být mladý, mature nebo starý. Fujky. Můžu být, já budu mladý. Být stále mlad. Hero, jasný. Keepsake, takže zase nějaký item. Ember Medallion, zvyšuje maximální životy. Lands between rune. Shining. Tohle se, jo, to získáš runy, a.k.a. souloše. Gold seed. Sacred flasky. Spirity. Cracked pot. K čemu bych potřeboval pot? Jako... Pot boy. Nemám to, co to titulky kucí, ale googlujte. Co je tohle? Klíč. Rozbije imp statues, ale může být použito jenom jednou. Michaela, physical damage. Já si dám souly, proč ne? Tak, base template.
Jo, takhle, ty si můžeš vybrat tady, že to jakoby není ta... Tak tenhle ten je slušně bílej. OK. Wow. No tak, tak, OK, tohle, Nightfolk. Frank, what is this? I'm coming. To je teda docela drsný, ty presety tady. Já nevím, koho si udělám. Já si vezmu, tady je z toho muže, ten vypadá, námořník, ten vypadá nejvíc jako já. Podívejte se na ty kadeře, ten laškovný úsměv. Vem si toho s malým pérem, všichni mají malý péro. Dobrý, tak jo. Origin je teda hrdina a budu vypadat takhle. Jo, to jde, to by šlo, proč by ne? Base template, detail typ 1, já si nechci hrát s tím, jak bude vypadat, já na to moc nejsem, to víte. To je ale mature postava. Kurva! Chci začít hru? Yeah! Bude nějaká epická úvodní cutscena? Jako v Dark Souls 3? The fallen leaves tell a story. Hail to the king, baby. Hail to the king, baby. The great Elden Ring was shattered. In our home, across the fog, the lands between. Queen Marika the Eternal is nowhere to be found. And in the night of the Black Knives, Godwin the Golden was first to perish. Soon, Marika's offspring, demigods all, claimed the shards of the Elden Ring. The mad taint of their newfound strength triggered the shattering. A war from which no lord arose. Čum, to je, taky tam nemá rukojeť skoro, teď to je vidět, ne? A war leading to abandonment by the greater will. Oh, rise now, ye tarnished, ye dead who yet live. The call of long-lost grace speaks to us all. Horalu, chieftain of the Badlands, the ever-brilliant Gold Mask, Fear, the deathbed companion, the loathsome Dung-Eater, and Sir Gideon Othmir, the All-Knowing. Oni fakt jednoho z hlavních bosů pojmenovali Dung-Eater. Po tom legendárním itemu, co serou ty trolové v celý Soul sérii. Whom grace would again bless. Miyazaki to opět dokázal. A tarnished of no renown. Cross the fog to the lands between. To stand before the Elden Ring.
and become the Elden Lord. Tak jo. To zní jako celkem jednoduchý questíček, chci říct jako pro takovýho boha Soulzer, jako jsem já. Vypnu top dono, ať to tady neruší. Okej. Okay. Jo, jasně, tady je to plížení. Čím se sprintilo? Tady je sprint totiž na nějakým tlačítku. Já jsem použil ty souly, když jsem doslova ještě nebyl ani u Meliny. Já je použil omylem. Kurva, já už mám ruinutej run. Jo, dobrý, už mám sprint. Rolíček. OK, na obou joypadech se jde skrčovat. Jedna, dva. Tři. Čím byl dual wielding? Ty vole, já potřebuji projít tutoriál, chat. Já nevím, na čem byl dual wielding, ale tyhle ten sprint, to si budu muset chviličku zvykat. Tak, ostatky. Prst jsem dostal. Tarnished wizened finger. Who are you to wave your finger? Ačkoliv je cesta zničená a nejistá, uzmi své místo jako Elden Lord. Trouhelníček a výběr slotu zbraně naraz. Ne, to není ono, počkej. Já už to mám, dík. Chapel of Anticipation. Očekávání, jo? Wow. Zkus jumpnout. Teď dělej. Pozor na lháře. Kámo, to je ta... Skvělý. Vyloženě jsem začal souzru. A tenhle mě bejtí, ať skočím, a tenhle mi říká, že je předtím lhář. Skvělý, nemůžu věřit ani developerům. Co je tady za zprávu? Ach, I can't take this, a někdo už se zabil. Průměrný casual, zkoušící poprvý Souls. Dobré, já jdu ale najít všechny secrety. Tadyhle definitivně jeden je. Could this be treasure chest? Amazing chest ahead, try using both hands. Take the jump, you won't die. Jo, tak jako, hele, já věřím té zprávě. Stejně nemám kam jinam jít. Kde je mých 3K soulů? Kde je mých 3K soulů? Do prdele. Ne, počkej, kde jsou? Vážně, to není sranda. Touch blood, kde jsou? Počkej, oni! Ne, dobrý, tady jsou. Ty vole, já jsem se lek, kurva. Tak, dobrý, očividně odsud musí existovat nějaká elegantnější cesta. Tyto dveře jsou zablokované. Ha? Dobrý, tohle je ono. Našel jsem to, baby. Praise the Elden Ring. No jo, ale já neumím praiseovat ještě. To jsou emoji. To je mapa. Já nevím, jak se dělali ty emotikony, to nepamatuju z playtestu. Praise be. A vteřinku. Dík moc, Beskané, Plecháči, Luky, dík za 23, Kokot, dík za 10, Hail Gifted, Loltyre, dík za 22. Oh boy, já jsem tak happy, chat, že jsme se zde znovu sešli u nový Souls hry. Prej je tohle fakt jako nejdelší Souls hra. Je dvakrát tak dlouhá jako Bloodborne, dle borců, co to hráli, těch Souls mistrů. Takže celý víkend máme jasný plány, moji hoši. Každýho jednoho bose tady budeme dávat, na kterýho narazím. Pátek, sobota, neděle, nemáme nic na práci, než tady les tu srandu. Bude to glorious! Čili díky moc za vaše saboše, nechám teďko na nějakou dobu sub only chat, protože plebošové se zase kurevsky trapošej, protože jsou rozjívený za prvý z Ukrajiny a za druhý z toho, že sem přišli normové, co nevědějí, co je Elden Ring. Což normálně nevadí, ale jako víš co, provokatéři. Trybow. Nebudu zkoušet luk, žádnej nemám. Gl. Tarnished, are you ready? Tady bude ne. Ne, neříkej mi, že zase bude klasika, že na začátku musí být boss, který ho prakticky nemáš šanci dát. Já už vidím tu soul stěnu. Do píči. Skvělý. Ježíš, to je ta svině, co byla na konci toho playtestu v tom hradě. Nekrč se furt. Úžasný.
Já nemám čím se healovat, já nemám flasku. Já nemám flasku! Proč jsem použil ty souly? Aspoň jeden úder dám. OK. Co? Hele jo, zásah jsem dál, chlapci. Dostal jsem zařváno a někam mě to jítnulo. To bylo scripted. Za to já nemůžu čet. Já tam ani nebylo you died. Sebastian Horse and Horse. Hail to the king, baby. Tak hele. Zbytečně bohatej Don't worry, Torrent. Fortune is on his side. Oh my god. We found him here, after all. One of his kind is sure to seek the Elden Ring. Even if it does violate the Golden Order. Ta hra běží 10 minut a už je tady all time high využití slova Elden Ring. Oho! Výborně, mám flasku, baby. A Cerulean Tears, takže jedna je na klasický na mage. Dobré, kde mám ale to? Jo, equipment. Tak, equipment menu, you can equip armaments, arrows, bolts, armors, talismans, items, six fucking consoles, computers, antennas. Dobře, takže já to mám... Jo, hejle. Tři na léčení. Ty, ale já si na ten sprint nezvyknu, to bude tak bolestivý. Tutoriál Souls-like hře, však vždycky je tutoriál. Bude se mnou mluvit? Brave tarnished, take the plunge of learning and remembrance. Recall the arts of war and your warrior's blood. Tohle je tutoriál, když sem skočím, tak mi to dá tutoriál, ne? A když půjdu dál, tak normálně už prostě běžím do open worldu. A jak jako získám tohle? HUD display. Já vůbec nic nevidím, tady je tma jak v prdeli. Could this be up? Ne, nemůže. Budeš to překládat. Skoč dolů a vem si cestu vzpomenutí si toho, jak si bojoval. Já se jdu podívat, jak vypadá tutoriál, když ho jdete dělat. Using items, použiješ item, takhle, chugnu Estusu, praise the jumping off, jdem. Tohle je max jump definitivně. Tak, co tady je pěknýho? Sides of Grace. Tady si můžeš zarelaxovat a díky tomu máš... Bonfire. Oh yeah. Co je to za hru? Sorry, ale lidi, kteří neznajte jest tu hru, tak je neuznávám jako lidi. Promiň, nedá se nic dělat. Tady můžeš teda čekat a tím pádem počkat, jestli bude den, noc, odpoledne, protože je to open world. Předělat si flasky, což bych mohl, já si dám 4 léčící a 0 modrých. Co já tady budu dělat nějaký kouzla? Ale zase já pak budu možná používat ty vlky, že jo? Sacred Tear, abych zvýšil, kolik mi dávají HPček, jasný, to je upgrade.
a charge na flašky jsou Golden Seed. Bych měl víc flašek jako takových. Naučit se kouzlo. Jaký kouzlo? Můžu dvě? Navíc nemám paměť. A česta. O můj bože, já se snad udělám agrpok. Klidně můžeš. Můžeš tady dávat itemy, který neseš do česty nebo storage. Jasný, maximum kapacita, tak to automaticky jde do česty. Brda. Je to nějak omezený, nebo můžeš hrát co chceš? Můžeš co chceš, ta hra je venku. Mně padl ten prst, já jdu zjistit, co dělá prst. Jo, tohle z toho zase přijdeš vo souli, vrátí tě to na poslední místo odpočinku. To je klasika. A ten prst je... Jo, s tím píšeš zprávy dalším hráčům. Jako třeba Try Tank But Hole. Těšil jsem se na tvé podání v téhle hře. Užívej a chci vidět progres, mistře. Slabý oponent. OK, resetnutí kamery. Backstep. Damn! Get wrecked, noobe. Už mám 3014. Soulů. Totálně přefarmenej. Vyloženě přefarmenej. Klasicky během první sekundy hry. Guarding. L1 je guard. Ježíš, co jsem nějaký trapošák. Dobře, čumte, jo? Vlejte chat, udělám perry na basic enemáka. Kurva. Ještě jednou. Do prdele! Jenom to chce dobrý timing. Já neznám jeho moveset. Hele chlapci, jestli umřu v tutoriálu, tak jako sorry, ale ty vole, mám nějaký pravidla, jo? Že prostě... Počkej. No já si čagnu a teď už to opravdu udělám. Moment, jenom jednoho. Ještě ty, pojď. Proč to tak zdržuješ? Ještě jednou. Jasně, kámo, on se nejdřív celý prohne, než zautočí. Ještě jednou, prosím. Já to chci vidět, jestli to funguje jako v klasický soulovce. Já na to nemám. Já na to nemám. Dobrý chat, periování bossů nebo podobně nepřichází v úvahu. To je hrozně pomalý. To bys není jak v Bloodborne, že mu střelíš instantně od boku. Flus brokou. Já na to nemám. Já končím. Perigát pravděpodobně nebude moje cesta. Ne, jebu to. Jeden dobrý perry. Já končím. Já jsem pravděpodobně boomer. Těch 25 je prostě znát, ty vole, víš co? První Souls Ru jsem hrál, ty vole, 8 let zpátky. To už jako... není šance. Dobrý, ještě jednou. Teď už to fakt vyjde. No nic, no. Če třeba nejdo, třeba jim nejde dát perit. Určitě to tak je. Ještě jednou. Dobré, už jsem to skoro měl, už jsem byl mega blízko. Tohle je rychlejší, on podvádí. Na tohle jsem nemohl být ready. Dobrý, takže každopádně, pointa je, zůstávám u two-handed zbraně. No jistě, tady se dá skákat. Revoluční souls mechanika. Dabi si díky za 5 darovaných, stromechu díky za těch 666, díky moc, ty šílenče. Materiály. V každém rohu Lands Between můžeš najít mňamky, houbičky, motýlky. Rova fruit jsem našel. Ještě další rova fruity. Co? Proč pampuju? Co děláš, vole? Cool, a ty jsou na easily found, z těch se pak dělá, myslím, nějaký ten lehký healing. Grafika po piči. Nee, I don't want to drink coffee. Zase když potom hra, jako Horizon, má pojď špičkou grafiku a dialogy, tak to je nee, tam se zase furt brečí, ty vole, furt mluví, drž píču, buď rád, že nejseš na Ukrajině, ty zhýčkanej zmrde zoomerskej. Buď se mne, tak mi to řekni do očí. Moderátoři, dávejte permu gifted subům. Sorry jako, ale sub only nemá smysl, že tady 10k lidí. Moderátoři, vidím game complainera v chatu. Permu. Jestli má odznáček jednoho subu, tak je to gifted. Rozsekejte ho. OK, každá ruka může mít 3 zbraně, což znamená, že můžeš potom přepínat, switching doprava, switching doleva,
A two-handed, jo, jasný, to jsem dělal. Jde prorazit shield. Úplně v klídečku. OK, můj build je, poběžím rovně a budu mlátit lidi sekerou, kterou budu držet v two-handu. Žádný perry. Žádný štít. A mělo by to být úplně v klídečku. Oh-oh. Frajer zkuší to rolnu, hele. Možná jsem nedával perry, ale šíp ještě zvládnu rolnout. Easy. Ještě furt to mám v ruce, baby. I'm still good. Skilly. Každý adamant má svoji abilitu. L2 je skill. Uka, co má tahle sekera? Co to udělal? Co to jako je? Toho tím zbičuje? Proč ho bičuješ sekerou? Asi tu není zvolení obtížnosti, že? Ne. Crouching. No jasně. Jsem stealth master, ačkoliv mám obří sekeru. Sorry, kamaráde. Nejde to držet, mimochodem. Já to ochladím. To by šlo. Celkem dobrý banger. Kritikál zezadu. Jasný, zezadu to je vždycky nejlepší. Prodlu se tímhle. Ha. Kam teď? To je konec tutoriálu. To je sekera na automat, přesně. Aha, tady jenom je cesta. Stance breaking. Některý animáci může znižit jejich posture. Drž R2 je charge útok a když skáčeš, tak můžeš udělat i. Bum bum! My prostě zkombinovali Sekiro i Souls dohromady do jednoho combat systému. OMG. Stakes of Marika. Potom co umřeš, oživíš se u posledního Site of Grace, který si navštívil. Ale! Pokud je to Stake of Marika, kdy jsi umřel, můžeš být revivnutý zde. O tomhle jsme mluvili, že tohle je alternativa u bossu, že vždycky u velkého bose je tohle místo bonfireu a můžeš ho zkoušet znova a znova a znova a znova a znova a znova a znova hnedka od toho místa, kde si vlastně s ním bojoval, že nemusíš dobíhat od bonfireu. Tudíž je to nejplynulejší souls zážitek zatím a nepanišuje tě to za smrti a experimentaci. Takže jako, hele, proč ne? Ale samozřejmě nějaký elitisti budou určitě říkat, že teď je to zcela jistě. Casual souls? Do prdele. Soldier of Godric. Já nemám flasky, já jsem si vyplejtval na basic enemáka. Guard counter. Můžeš udělat guard counter po tom, co blokneš enemáka. Jo. Když dáš R2 a máš shield, tak mu rovnou dáš jebu. Což je sweet a všechno, ale... Ale v pohodě, to je doslova tutoriál, frajer, to není ani boss. Tady na tomhle stomp by mohl chcípnout jenom regulérně nějaký slabý blbeček. Ty pičo, já umřu! Tohle není sranda. Včera on držel strašně dlouho ten mage za sebou, jo. Sorry jako, ale já regulérně jsem přišel o všechen healing, to je jasný, ne? Jo, Stake of Marika, nebo... Čet, já jsem umřel, abych vám ukázal, že opravdu se můžete oživit u toho Stake of Marika a můžete jít hnedka na ten boss fight, protože jste mi nevěřili. Takže já jsem vám chtěl udělat názornou demonstraci, pokud jste neviděli všechny ty videa na YouTube. Jo? Potom co umřeš, jasný, dropneš runy, pokud umřeš znova, s tebou ztracený. Kompas ti ukáže, kde jsi nechal rypíček. No? Ty čo? Takže jak říkám, chat. Teď už jsme to viděli, jak to funguje, takže teďko už žádnej další ryb. Už jste všichni pochopili koncept této videohry, teď můžu začít hrát normálně, že jo? Dobrý, tak jo, dík. Čumte, jak ho teď vyhouním, no? Uuuu.
Jo, takže jak říkám, jenom jsem vám chtěl ukázat, jak vypadá ten hrob. Tak, už můžu vypadnout z tutoriálový, jo, jsi zpátky tady. A nejde teďko vlíst tam nahoru, kde byla nějaká ta sranda? Tu. Pillage. Dostal jsi emoji síly, potom co jsi prošel tutoriál. Tak. Jo, a tady začíná ten playtest. Nebo ne, moji hoši. Tady mi to, tady se to zdá být povědomé. Zdá se dobré. Boom. Bonfire. Kolik je FPS log? 60 na všech platformách. Co je tohle pro boha? Dva démoni, co se tady ujíždějí, nebo co jako? Použít use stone sword key, a já žádný nemám. Ty blbec! On se podívá. No jo, fakt, že žádný nemám. Takže tady, kdybych si to vybral, ten startovací item, tak tohle jsou ty imp statues. Okay. Kooperační multiplayer. Tarnished finger, aby si přivolal allies. Ježiši, invady. Okej. Okay. Jedem nahoru. Už se nemůžu dočkat, až tuhle základní sekeru budu mít na plus 25, protože to je maximum upgrade. Jsou tady podle tebe v Secret Walls? Ne podle mě. Podle všech, a ano, Secret Walls tady jsou i v téhle obří open world hře. Ty absolutní magoři nechali skrytý stěny i v téhle z té videohře a jsou za nima prej některý dobrý zbraně. Protože si dali dohromady, že ta komunita okolo Soulsher, takový troubové, jako jsme my, to stejně budou hantit a i tak si to najdou na YouTube. Limgrave! I kdybych už tady někdy byl. Feels like I've been here before. Boom! Tak, Lost Grace. Teďko by bylo dobrý doběhnout k Melině, ať mám mounta a můžu se nafarmit, protože už tam je zase, kurva! I kdyby nestačilo, že jsem prošel ten tutoriál. Ale je hezký ten draw distance, je vidět všechno v dáli. The map. Jo, jasné. Oh yes. Tarnished, are we? To jsem, no. Come to the lands between for the Elden Ring. Už to zase řekl. Of course you have. No shame in it. Unfortunately for you, however, you are maidenless. To je na vás, chat. Without guidance, without the strength of runes, and without an invitation to the Round Table Hold, you are fated. Round Table Hold? To bude něco jako Firelink. Tam budou rytíři kulatého stolu totiž. Co jsi mi to řekl, že jako umřu, protože nemám žádnou maiden? Luckily for you, however, there is one shining ray of hope. For even the maidenless, me, Vare. Já s tebou nebudu, ty nebudeš moje maiden. Take care to listen. Are you familiar with grace? The golden light that gives life to you tarnished. You may also behold its golden rays, pointing in a particular direction at times. Jo, to je ten zlatý větříček, co tě nese za hlavní linkou vlastně. Of grace. A path that a tarnished must travel. Indeed. Grace's guidance holds the answers. It will lead you tarnished to the path you are meant to follow, even if it leads you to your grave. I když tě to zanese do hrobu, já nechci umřít. No já bych měl jít za maidenku, protože mám docela dost soulů, který bych si rád jako utratil, že jo, ale samozřejmě mě láká tadyhle ten blbeček. Dobré, Vojto, už stačilo, ne? Čas na RP. Chat, já jsem prošel teďko ten tutoriál a v 10 přesně mám inspekci, tu hasičskou z rovínka, takže musím už jít pomalu do fronty, protože tam pak nemůžu čekat. Co to je? Pane bože, to je ten obří králík! Pojď sem, banísko veverko. Co? Moment. Ich bitte.
To se bude dobře lovit lukem, ale stejně jsem o něco rychlejší. O trošičku. A to stačí. A žádný loot? Dobré, tak jdu radši rozflákat. Tadyhle z toho burda. Jsme chtěli jenom odehnat, abych si přečetl tu zprávu. Beautiful. Poor. Dám poor hodnocení. Tamhle bude nějaký loot. Hele, potřebujeme to, potřebujeme mounta a potřebuju XP. Ať můžu pak běhat a začít prozkoumávat celý tadyhle ten epický svět. Fightit bose a všechny tadyhle ty srandioše. Takže let's go. Dávat dislike jako u Goga. Dávám dislike jak u Melicharovýho Let's Play na Far Cry 3 z roku 2012. Co tady řveš? Chlapci, to jsou důležitý materiály. Jak těžký může být tady ten první... Hele, podle mě ho nerfnuli od té bety. Řekl si právě XP. Ano jo, jak jsem chtěl říct, souly, moje chyba. Vedle lolík. Do prdele, on padá s celým tím koněm, ty vole. To vůbec není fairový moveset. Nope. Haha. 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 Oh shit. Ne. To je dobrý range. Co to léčí tak málo? Tak kdybych měl dvě plný. Jde vůbec srazit z toho koně, když na něj skočím. Jasně. Tak asi ne. Ty vole. To je píčovina s tímhle chargem. Když se resneš u toho bossa, jak si dí obrnují souly? Ne, ty si musíš vyzvednout vždycky na hrobu. Pohoda, skoro jsem ho měl. Ale já vím, že jsem ho dal už v tom playtestu, takže já si nepotřebuju nic dokazovat, moji hoši. V klíčku si proběhnu tam, kde vím, kde je Melina. Potkáme se s Melinou. Budeme mít upgrading. A... pak přijdu a zničím tadyhle z toho borce. Tudy tu ty du ty, žalud to vypnul, tak jako sorry, ale 5 hodin dívání se na livestream a občas říct, jo to je dobře, jo to bych taky udělal. Je extrémně vyšťavující a už bych taky neměl ty vole jakoukoliv energii na Elden Ring. Který si popsal na Instagramu hrou dekády, takže jako já to naprosto chápu, občas když musíš, tak musíš, jak mám občas migrénu a to jako z té politiky by mi taky jebnulo. Tak, vylepšování zbraní. Oh yeah. Oh my god, smithing stone plus 1, let's go. Chat, můžu mít rovnou sekeru na plus 1? Ne, nemůžu, protože potřebuju mít 2 tyhle ty stony. Co už? Tak. Tady let je fast travel, super. Tadyhle je první obchodník. Který má tady zajímavý nástroj, jste za tůl. A jeho kůň? Zajímavý mountík tady, příteli. Brr. Já se vrátím a dojebu toho borce na tom koni, chlapci. Dal jsem ho v playtestu, dám ho i teď. A ohledně Kaleho, doporučení prodat, koupit. Chtěl bych si, příteli, koupit něco, ok, co má dobrýho. Házecí kudly, teleskop, abych mohl zoomovat. Kop, pod, crafting kit. Jo, s tím můžeš craftovat itemy, to potřebuju, to je zásadní item. Cookbook, vylepšuje repertoár kraftění. OK. Cookbook 2 vylepšuje repertoár kraftění. OK. Cookbook 1 missionary. Misionáře potřebuji umět, to je důležitý, aby jsme znovu tady to šípy. Jedna pochodeň, to se bude já si ji koupím, protože se podle mě bude hodit třeba do dungu. A tady už je koukám normálně i armor, ale nejde porovnat s tvým.
Nebo nespoň nevidím na to tady. Kde je switch display? Navíc, hele, počkej, Shardy tady má, jenže žádný nemá na koupu, ke koupi. Item crafting. Kontejnery. Kraftit se dá jenom u bonfireu? Nebo můžeš kraftit kdekoliv, já si teď nepamatuju, jak to bylo. Možná jsem se to tady měl kurva přečíst. Myslím, že to šlo všude, ne? Jo, item crafting. Tak, můžeš si vytvořit něco. Jo, raisins. Tady, když sbíráš tyhle z ty křáčí, tak si uděláš z toho rozinky a ty pak můžeš, těma můžeš krmit svýho koně, když seš v sedle. Super věc. Pokračujme. Elderly Flower, tady bude takových receptů v této hře. Poratek, dík za 15, díky moc. Pejne, díky za sub pro veverku. Díky moc chat za všechny saboše, rýsaboše, donoše. Vážím si to, vítejte u Elden Ringu. Dneska tady chvilku budeme, ať se někam dostaneme. Budeme pokračovat zítra, odpoledne a večer. To samý sobota, to samý neděle. Hraje to prej seca kremensky dlouhá a dle těch hodnocení to je horkej adept. Na Ruroku spolu s Ragnarokem, jestli vyjde ještě tenhle rok, což by snad sakra měl. Vidu ne. Do prdele. Momentíček, mám pocit, že ty netopejři jsou horší, než jsem čekal. Těsně vedle. Ty hundo. A druhý mě backstabuje, no jasný. Pojď si. Na tohle z toho by se fakt hodil luk. Vídeček, ještě jeden. Kolik je za něj za jednoho soulu? Stojí mi to aspoň za to? Co Marta is dead dneska vyšla? Jo, to je super, ale je to Elden Ring? Ne, není, že ne? Tak, vanquish enemy group, jo, když rozsekáš enemáckou skupinku, tak to doplní tvoje flašky. Jo, že se nemusíš tak často vracet k bonfireu, protože když dáš skupinku, zlatá runa 1, to jsou kontejnery na souloše, ne? Měl by být. UK? Jo, a mám jich tady už víc, takže to zrovna použijem. Nom, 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 nom. Nom, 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 nom. Mám zpátky 1800 soulů, i když jsem kupoval ty cookbooky, to je dobrý. Tamhle někde dole je ten drak, myslím. Toho dneska nezabijeme, chat, sorry. I když já jsem se díval, že XQC s ním fightil a myslím, že ho dal s nějakou katanou. Zase klasický dex build useri. Já už mám pírka z nich se dají pak dělat šípy a další srandy. Já si myslím, že když projdu toho prvního bose, který byl na konci toho playtestu, a v tom hradě už prej padají nějaký plus 8 věci, tak bych mohl, če, dneska dát toho draka dole. Ale nechci jako tady něco slibovat a pak zjistit, že na to prostě ani za píču nebudu mít level, ani za 4 hodiny hraní. Ale rád bych si to myslel. Do prdele. Čumde, jak tohle mine a teď ho potrestám, jak malou děvku. Úplná pohodinda. Si musím zvyknout trošku na to ovládání a gamepadu. Mlácení králíků. Králíkové verek. Dobrý, okej. Okay. Možná to nechám bejt. Stejně nepotřebuji teďko kraftit. Stejně jsem nikdy nechtěl kraftit. Želva! Počkej, ale tamhle to nevypadá jako normální želva. Co to je? Frank, what is this? Ježiš, to zbude nějakej poison. Plus 13 soulů, dobrý no. A váška ještě. Co je tohle, gotik? Omg, gotik jedna vzpomínky, pojďme sejmout ty vášky. Tak pojď, ne. Jaj. A nebo ještě v Heroes of Might and Magic 7. For Blood and Honor. Tam byly tyhle ty vášky na začátku. Já nevím, no, jako má to smysl tohle to zabíjet? Já bych měl jít za tou melinou do prdele, než já tady půjdu
do toho prvního dungu. Já vím, že tady vlevo nahoře u té skály je ten dung. Taky ty mini dungy, kde vždycky zalítneš. Někdy tady měl být ten grizzly. Ho mám 3 a 2 jsou nejlepší, ale já nemluvím o Heroes of Might and Magic, já mluvím o Might and Magic, čistě jenom o Might and Magicu, o těch RPGčkách. Tak, počkej, melina, co je tohle? To se tady hoří, root resin. Jo, z kořínku. Z toho si udělám plamenomet. Tady je ten první kemp, který buď můžu teďko obejít, nebo jich pár zabít. Ale já půjdu nejdřív semhle. A pak už můžeme začít prozkoumávat. Co je cool na té mapě, pokud to nevíte, páč jste neviděli vůbec nic, je, že tu mapu jako procházíte a vždycky, když něco jako najdete, tak ono se vám to neoznačí jako otazníčkem nebo markem, že tam ten boss je. Buď tam jako bude nějaká ikonka, anebo si tam je musíte umístit sami, že ta mapa je interaktivní, že ty si tam sám dáváš značky. Že si označíš, kde byl boss, kde byl vstup do dungu, který si nedal a tohle to všechno. Takže můžeš nakreslit v té mapě penis, jo, ale jenom z těch ikonek. Už je tady. Tady je. Je když Stifler otevírá svoji ročenku. Oh, říkala mi, velký Stiffy. Greetings, traveler from beyond the fog. I am Melina. Hail to the king, baby. I offer you an accord. Ale vypadá to, že nemá jedno oko, ale ve skutečnosti, když jste viděli ten jeden trailer, tak ona má 3 oči. Have you heard of the Finger Maidens? Jo, Finger Maidens, to je skvělý, ty. They serve the two fingers, offering guidance and aid to the tarnished. But you, I am afraid, are maidenless. Já jsem u ní vyvalený, prostě nohy rozkročený. Turning wounds into strength to aid you in your search for the Elden Ring. Okay, kolikrát ještě v té dveře řeknu Elden Ring, chat. You need only take me with you to the foot of the Erd Tree. Jo, to, počkej, ty to actually můžeš odmítnout? Co se stane, když odmítneš levelování? Then it's settled. Summon me by grace. To turn runes into strength. Ah, another matter. I bequeath to you this ring. Ta staroangličtina v těch souzrách. I give you this ring. Nene, I bequeath upon thee this ring. Use it to traverse great distances. It will summon a spectral steed. Named Torrent. Měl se jmenovat Tempest, ten kůň. Torrent has chosen you. Treat him with respect. Tak. Můžeme levelovat. Shall I turn your runes to strength? Ano, prosím. Let my hand rest upon you. For but a moment. Dotknul jsem se ženy, tak tohle je 10 z 10 videohra. Dává nerealistický očekávání na gamery. Tak, stamina. Je čas si zvýšit endurance, potřebuji víc staminy, abych mohl líp rolovat. Kolik potřebuji na další level? 800, tak to je pohoda. Flasky, sword chest, jasný. Tak. A zmizela. Prostě a jednoduše zmizela. Cool, teď je čas si ekvipnout Torrenta. A jedem. Jíha! My double jump, podívej se. To je ono, baby. Torrent, my boy.
Teď bych vymlátil celý tenhle camp, protože tam někde uprostřed, za prvý to jsou easy XP a za druhý, tam je někde takový ten mini dunk, kde, nevím, tam je boss, ale definitivně tam je nějaká truhla. Plus tyhle ty ňoumy, tady se řežu. Úplně bez problému. Se svým epickým skillem. Počkej, já chci vyzkoušet ještě to. Já chci vyzkoušet tohle. To je top. Jo, tady ještě i ta česta, kterou převáží. No, oho! Nová zbraň, Vislaud? To bude určitě na sílu, moji hoši. Ty pičo. A já na ní nemám staty. Co potřebuje? Dex 18? O můj bože, to je... To je Dex zbraň! To je palca, který je Dex. Jsem znechucen, ale druhý playthrough stejně budu hrát na Dex a budu si tady ty absolutně mlaskat, až budu mít učit Gatanu a podobně. Tady sen vypadá jako, že je nějaký trošičku víc fancy. To bych měl rozsekat jako prvního. Překvápko! Kurva. Do prdele! Co to dělá? Co to dělá? Okej, beru zpátky. Jenom se vyjílu, chlapci, dneska sám budu věnovat. Shit. Možná jsem si měl nejdřív vzít nějaký ty vlky nebo něco. Sorry, chlapci, já vám tady nařežu kolegu. Sem nemůžete, lol. Tohle to nikdy v Souls hře nešlo. Jo, tady je ten dungeon. Počkej. Vylezu nahoru, jsem mě... Počkej, už mě ztratili, už nevědí. Co? Jasně, nerespektovat stěnu, to je tak soulovský, ty malá píčo. To je tak soulovský, valid hitboxy, skvělý, From Software, klasický. Aha, umíš skákat, to je skvělý, já taky. Če to dám, ne, ještě mám jednu flašku, co určitě neumí dívovat. Tak pojď. Kurva. Ty skoky jsou docela super, jako nebudu hát. Já jsem idiot, já mu skočím přesně do toho. Já ho zasekl prostě tady. Oh shit. Klidu, už ho mám, už ho... Běž zase dolů, pojď sem. Tak, hodnej kluk, udělej úder. Díky, teď já. Dobrý. Zůstaň tam, zůstaň díře. Do prdele, říkám, zůstaň díře! Sorry, pse. Nemám na tebe čas. Proč někoho slyším? O, kurva! Nope! Jaká jsou zraje nejpřístupnější? Tadyhle stalo, kup si ji teď hned. Mám ho, 260 soulů. Nejjednodušší soul zra ever. Nediv se, když používají engine, co našli někde ve vykopávkách, asi se učili od Bethesdy. Lepší je používat Frostbite, lol. Oh my god, engine, co vypadá super dobře, zcela jistě s ním nebudou žádné trable. DS3 je best, ček si nehrál tadyhle stalo, lol. Chlapci, vaše názory jsou asi tak relevantní, ty vole, jako váš názor na to, jaký má Putin telefon na stole. Uvědomujete si to? Zítra pokecáme, OK? Zítra pokecáme. Proč zrovna je tato nejpřístupnější? Protože tady máš open world, takže můžeš kdykoliv se nalevlit, co jenom chceš, pak se vrátit, když je to na tebe moc na začátku. Už má level 10, let's go! Obviously má Huawei. Jo. Nevím, jestli tady jsou jináčí mounti, já myslím, že máš tady toho Tempesta. Teda Torrenta, já mu stejně budu říkat Tempesta, to úplně vidím. Ty lepky na zemi jdou rozbíjet. Já hlavně chci někomu rozbít lepku, abych mohl do toho Dungu konečně. Tak, vteřinku chat. Já tady vymlátím ten camp znova, tentokrát opatrně. Hoho, padnul mi shield. Padnul mi shield? K čemu? Pro mě. Ruin fragment, to je na co? Status menu, jasný, já vím. Ruin fragment, materiály, jo, na crafting. Hele, já mám dva smithing stony, takže si můžu dát sekeru na +1. Bráško shield, chat. Víte co? Já vám ukážu, co si myslím o vašich shieldech. Fuck you. Nechci žádný shield.
Žádný shield nebude. Vůbec ho nepotřebuju. Jestli to není shield, co regeneruje staminu, nepatří na moje záda. Nepatří. Nemám tam co dělat. Tak, moment. Zde trošku vybiju, protože chci... Jo, zvířecí kosti. Do prdele tady jdou tyhle v několika. Jsem kůň. Počkej. Pšt. Procházím. Je tam ještě jedna trůla ve voze. Jo, ale já chci teďko tady dolů. Pšt. Musím najít ty způsoby, jak se přefarmit i v téhle hře. Oh shit. Tady mě nemůžu dostat. Tohle je restricted area. Je to jenom moje. Wow! Mám skill. S Whetstone Knifem nyní můžeš používat Ashes of War. Hovno. You can alter at the... Jo, jasný. Pochopil jsem všechno. Whetstone Knife, jo, to si vyřezáváš ty runy. A pak u Bonfireu si můžeš dávat jináčí ability na tu sekeru. Takže teďko tam mám dupnutí. Můžu někomu dupnout na nohu, on zařve a v tu chvíli mu narvu sekeru do chřtánu a řeknu mu vítej v Dark Souls, noobe, to je epický, skvělý Reddit moment. Já vás naučím všechno, co je potřeba vidět o téhle té Souls řečet. Prozkoumal jsem všechny zdejší mapy, takže se zde orientuju jako ryba ve vodě. A do prdele. OK, chlapci, tohle není moc fér, že? Jasně, já jsem ještě triggernul, aj ty netopíry. Vteřinku. Je čas vyrovnat tento fight, noobové. Au. To prdele. Já se nemůžu trefit. Můj kůň! Chlapci. Snad se nemusíme uchylovat k násilí. Prosím, už umíš. Díkec brachu. Easy souly. Kdo šetří, má za tři. Ty vole, já tak nenávidím netopejry. Au! Ne, já nechci umřít, jsem příliš mladý. Rychle zpátky k bonfireu. Jdeme rovno na toho prvního bosse, co je tady na konci té lokaci, ne, chat? To zní jako relativně rozumné řešení mých problémů. Chuj, nemůžu umřít, se určitě obnoví u bonfireu, i když ho nekrmíš. Určitě mě to nebude zazlívat, že jsem ho nechal umřít. Je to hodný kluk. Čau, to rád bych ti řekl, že jsem viděl všechna lore videa od Vátyho a jsem ready, abych ti zase z toho opravil či vysvětlil každou skulinku v příběhu hry Elden Ring. Děkuju, to si vážím. Jsi vítaný člen komunity. Jary, ne, díky za sva pro Hermeho Vopičáku, díky za 2 roky, Uršilo, díky za 60, Gretix, díky za 14, Rumajzlíku, díky za 30 měsíců, ty dvojky, Broken Luli, díky za 2 měsíce. Díky moc, Bajové a Bajkyně. Moment, není tady ještě v tomhle tom taky loot. Páčí se mi, jak je Vojta happy z té hry jako malé dítě. Je to super. Je to super, chat je super, nikdo mi nepřipomíná roleplay, rozdal jsem 10 Elden Ringů, jdu najít teďko něco, co padne z této epické chesty, přelevlím se, dám prvního velkýho bose. Život je nice, život jde. Uuuu, Greatsworda! Prosím, ať není dex, ne, není dobrý. Kolik potřebuji? A potřebuji 10 dex, abych jí mohl mít. Má menší damage. Equiplow, kde je damage, jo? 136 na 54, scaling Dčko, Dčko. A když ji budu mít v obou rukou, když ji budu mít two-handed, tak by měla jít i... Tak by měla jít s těmhle statama, ne? OK. Jo, a má i šviháčka. OK. Kde se dávají dona? Žádný mi nedávají, užívej si života. Já je nepotřebuju dneska. Já jsem happy. Oha, fakt to jde. Ty vole, tam byly ty, tam byly runy. Ukaž ten. Weapon art, jaký má. Vypadá to dobře na to, že nemusím středověké hry. Ano, středověké kůles. Musí prostě dupne, musíš navázat útokem, hádám. Jo. Ok, já to jdu vyzkoušet tady na nic netušícím blbečkovi. Zcela clueless.
Barbar Conan on this biatch. Co to je za damage? OK, to je v prdeli. Já potřebuji 10 dex. Já jsem absolutně useless s tímhle. Já jsem to věděl. Jakmile to má červený křížek, tak to je konec hry. Znamená to A, B, C, D u detailu té zbraně. To je jak dobrý scaling, má s určitým atributem. A.k.a. že třeba zbraň má 150 damage plus má Ačko u síly. To znamená, že každý bod síly zvýší ještě o 1 damage. Kdyby mělo třeba Dčko, tak každý bod síly dává jenom 0,25 damage nebo něco takového. A.k.a. chceš ty zbraně, co mají ideálně Ačko nebo Sko, protože to pak je nejlepší přepočet tvýho statu na damage zbraně. Wiu! Let's go! Ten dvojitý skok je boží na tom mountovi. Protože můžeš lootovat bez animace. I takhle ve vzduchu je taky cool. Teda ve vzduchu, za jízdy. Tak, počkej, tady je bonfire. Nejlepší zbraně mají dvě SK. Ne, končí to u jednoho SK. Teda, jako vždycky to končilo u jednoho Dčka. Teda u, kurva, tak končí moje večery osamělý, ale... Teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct do píči. To je jedno. A jezdecký souboj. Vyzývám tě, sire. Do prdele. Zabiju ti nejdřív koně a pak tvoji ženu. Ale ne mýho. To je ono, pojď si. Já dostávám ale teda bídu. Jsem se hýlnul. Tyba ty souboje na koni jsou extrémně vonky. Dobré, mám ho. Tyba z něj bylo do soulu, to bylo worth. Plus mi to obnovilo flašku. To je souboj na koni jak v metinu, chat, prosím. Tak. Pa, obyčejně hledám dvě Dčka, ale tady teda hledám dvě Ačka, díky Vojto. Chat, tak jsem to... To není to, co jsem říkal, ale dobře. Přetlumočte si to, jak chcete. Beast Bones. Nice. Tak, je čas jet dál, najít místo, kde se budu Co to tady vidím? Nějaké hradby primitivní? Jo, to jsou tyhle borci. Už mají jako víc životů, no. Plus se teďko... Plus se nějak jako triggernul, borec. V klidu ne, bráško. Ježišmarja, já jsem do tebe jenom najel. Zbláznil trošku. Uklidni se. Buď v klidu, buď klidnej. Buď v klidu. Máš problémeček. Nemá mounta, prohrál. Nedá se nic dělat. Pes? No a co, mám většího. Easy. To je tak jednoduchá videohra, jak můžete vidět. Oh damn! Erebos hodil 2 500 korun na tuhle soulovku top dono. Díky moc, Erebosy, za takovou pálku. Tamhle nějaký loot vpravo. Moment, nejdřív to tady zbiju. Co se to spavlo za mnou? Aha, on sem přijel do osady. Ajeje. Do prdele! Kurva. Ovno. Počkej, jako Steak of Marika, ten tady někde byl. Ty vole, kam mě to portne? Kam mě to portne? O, oh, jo, dobrý, už jsem se lék. On je tady schovaný. Mám dost, ale stejně se vrátím. Co? Tak jdem tam, vole. Tak, pojď. Počkej, já musím. Ne! Rychle! Rychle pro ty souly! Haha! Loseři! Oh shit! Dobrý. O to! Já už jsem se bál, že to rozjebe celý. Dále no tak! OK, odcházím. Tohle není na můj level. Tohle jsem podlevlený! Mějte slitování. Odjíždím. Later, bitch. Later. Pohodička. Tohle je krásně plynulá hra normálně, když to vidím. Co já tady budu moct vyvádět za psí kusy.
Mikuldo, díky za 23 měsíců a Erebosi, díky za 2,5 táců, ty absolutní magore, díky moc, šéfe. Děkuju ti, chat mužu, jeden šťavnatý potlesk od všech lidí, kteří teď dorazili na Elden Ring, pro tohle toho muže. Děkuju, děkuju. Jste skvělé publikum, jste výtečné publikum. Já si dám zatím životy, budu levelit, ať něco vydržím. Jo, a já jsem chtěl upgradenout vlastně to, tuhle sekeru na plus 1, ať to za něco taky stojí. Doufám, že hra běží v pohodě, že se neseká na PS5 andě, ale měla, jako reálně říkali, že na PS5 se je nejlíp optimalizovaná, že na PC jakoby občas jsou trošku trable. Takže dost možná nakonec skrze neštěstí se dostáváme ke štěstí, protože budeme hrát tu nejvíc vydařenou, co to tady je? Nejvíc vydařenou, proč piju, já chci skočit dolů. Počkej, jak se seskakovalo. Moment, tohle není sranda. Já nejo, vlastně, já musím mít ekvipnutýho toho koně, abych nepil. Proč piju? Proč nemůžeme být střízliví? Co takhle dát plus 10 dex a potom tu Great Swordu? Čo je jak Great? Kukry. Hovno, Far Cry 4 reference. Tamhle je ta jeskyně, někde byl miniboss. Pane bože, tady takových věcí, já nevím, kam mám dřív skočit do prdele. Já jsem jak malý dítě v hračkářství. Připadám si, kdybych odešel zrovna ze školy a s Geraltínem byl ve Velenu. OK, chill, Karle. Našel jsem nějaký boty. Ty vole, ty jsou vodost lepší, ale equip load bude mít furt medium load. Jo, tak ty beru. Čumte, jaký mám drip teďko. Jsem jak ten Willem Dripfou. OK, já jdu zjistit, co je tady vevnitř. Hele, houbičky. Zcela jistě. Zde není nic, co by mě totálně zničilo. Joha, ona je tady ta. Tady je rovnou i grave, tak to je dobrý. Tak tady se naexpíme. Ne, nechci, počkat. Level na to nemáme a... Kouzlo nemám, ale... Ashes of War. Jo, a tady na tu sekeru můžu teda dát... Storm Stomp. A dám si ho jako, jo takhle, ty to ještě vylepšíš na quality nebo na standard. Nechám na standard a teďko teda s tou sekerou umím. Tohle, to co jsem udělal okolo sebe. I command thee kneel. Cool. Dobrý, ale tady vidím úplný hovno, takže jestli mě tady ambušne nějaký enemy. Jo, tady jsou ty vlci, to si pamatuju. Jo, tak to vím, o co tady jde. To musím ukázat. Boom, baby! A mám u toho červený křížek vlevo nahoře, což nevím, co znamená. Máš louč, ty idioté? Jo, to je pravda. Kur, to je pravda, tu jsem si ekvipoval. Tak moment. Jo, ještě musím dodělat tadyhle toho. Hej. Tak. Cracked pot? Výborně, zase mám pod boje. Equip, do druhé ruky si dám pochodeň. Jo, a můžu procházet. Beast bonus. Čauky. Teď už vidím. Vedle. Kde je ten miniboss tadyhle z toho malého dungu? Glowstone. Silver Firefly, tady jsou ty, tady jsou mušky, stříbrný. Runa, takže nějaký souloše. To jsou ale tvrdý dopady teďko stajíle s těma botama. Já mám boty do roboty, já mám boty náramný. Nope, nemyslím si. Dobré pse, pochopili jsme to všichni. Takhle jsem ho měl zbít tím ohněm. To na některý ty chlupáče funguje jako kritikál vlastně v Souls videohrách, kdybyste náhodou nevěděli. To zelený na zemi je materiál. Tohle? To je plíseň jeskyní. To jsou takový ty houbičky. Porost. Réva. A jo, tady je. Čet. Tohle bych měl dát úplně v klídečku.
si myslím. To je mech? Ano jo, je to mech, no. Jak se to switchovalo? Už to mám. Čau, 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 Beastmane, nazdar, pane Bradborn level, frajer. Těsně vedle. Do prdele, no, tak možná ho nedám, no. Možná jsem si měl vylepšit tu sekeru, kurva. He is insane! Ježiš, tak to bylo dlouhý kombo hoku. Skvělý. Jumpni na něj. Zase vedle. Ha, ha. Slušnej slammer. Co? On na to navázal dalším? To je bait jak prase, kámo. Dobrý pokus. Zavři držku. Kurva. Já nemám staminu. Já nemám už ani healy. Přesně vedle. Klídeček, klídeček. Štěstí přeje připraveným. Aha, jedna, dva, tři, čtyři, pět, jump. Vedle, teď já. Jedna, dva. OK, stačí, stačí! Já už se nemám čím vyhýlovat, já jsem na jeden hit. Já jsem zapomněl, že on udělá, že to je finální úder a pak se ještě jednou otočí. Auč. Kde mám ty vlky? Můžu mi pomoct nějací vlci, plsky? Hail to the king, baby. Ten tady zajebal spin to win taktiku, no. Přijde zítra Ráďa nebo to sere, proč by měl přijít, teď to doslova nebylo oznámený, ty máš úplně nejvíc jako reálně podivuhodný dotazy. Ještě, že má ten skill na sekiře, čet, ten není zase tak dobrý. Tak, kuka. Jo, jemu to dá takovýhle malej stun, takže to můžu udělat předtím, než mu naklopím dva údery. No dobře, ale přijde? Ne asi, to je správná otázka. Vídeček, bratře. Tak, ještě tohle, jasný, teďko jsem to čekal. Jeba do palice, ještě jedna. Vedle, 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 ještě jeden. Vedle, jeba do palice. Taky umím řvát! Zavři hubu! Ještě udělej tohle plusky. Díky, teď já. Bu, bu, bu! O, kurva. Počkej, timeout, timeout, potřebuji se junout. Dík. Absolutně easy peasy, lemon squeezy. Flame Drake Talisman, nová věc. Kolik bylo soulu? Zas tak moc ne. A to ještě něco bude. Return to entrance, to nechci! On zas pumpuje. On zas pumpuje! A tohle je message. Tady je mrtvola. Ola la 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 la. To bylo tak těžký udělat na první pokus. Jo, nemáš gamblovat. Degeneráte. Co ten talisman? Kde ho mám? Aha. To tady nevidím. Jo, tady. Jo, boostuje ohnivou ochranu. OK. Tohle to mě dá teda zpátky ke vstupu. Ty jemu ty děláš tak, že nějak hejbeš ovladačem. Jo. Galfi dík za 1,40, Kirtine dík za 8, Kofi dík za 35, Tier 2, No Name dík za roční, díky moc. Tak, tím máme hotovo, jdeme upgradenout tuhle sekeru na plus 1. To udělám tady. Jo, skrytý stěny tady můžou být, nebo co můžou, jsou tady.
para para pa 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 para po po po. Čau. Tady je upgradeovando, vylepšit si zbraň, vylepšit si sekeru na plus jedna, ano. Jo, tak ten damage o trošičku šel nahoru, to by asi šlo. Ten meč, tyjo, by mohl být jako lepší reálně, ale... Ale to bych musel levelovat dexteritu a jako chlapci, zase jako poměrně můžete chtít, ty vole, něco takovýho, že jo. Graficky je to asi horší než Horizon, co? Ha! Obchodník prodává samony, pokud se nepletu. Jo, něco takového tam bylo, no. Počkej. Já jsem to použil všechno, no ještě je tady jeden. Dva a půl skoro. Wait. Weren't you? Well, you're back. Care to buy something? Já bych chtěl pořídit. Flask of Wondrous Physic. Vylepšuje tvůj znalost té věci. Aha. Ale on to tady nemá. On tady nemá žádný vlky. Ale někdo to prodával, máš pravdu. Někde byli ty vlci v tom playtestu. Ale tady očividně nejsou. Ty tak kde jsou? Nemám tušení. Ne, na tohle borce nejdu ještě. Čet, já nebudu tady ztrácet drahocený hodiny mýho Elden Ring zážitku. Musíš to přehodit na noc? Takže má jinačí nabídku itemů v noci a ráno? Prodává je tenhle, ale to bylo jenom z důvodu... Prodával je tenhle, ale jenom z důvodu network testů. V plný hře už je to úplně jinak. Kurva, přemístěvání itemů. Teď jsem clueless ohledně toho, kam mám jít. Teď si jenom vezmu tohle, bez toho, abych spadl. Hej, smithing stone plus jedna, nice. Teďko potřebuju čtyři, abych měl tu sekeru na plus dva, že, chat? Počítám správně. OK, projedeme to tady. U toho borce, co to prodává, tam se spawne ta jednooká cápečka. Jo, to je pravda. Tadyhle někde byl taky vstup do podzemí, ještě si pamatuju, že tam šlo skočit takhle. No jasně. Pane bože, já jsem hlavička. A jdu dolů. Howdy, bitch. Co je tady dobrého? Twin Blade. Teď se můžu točit jak mamrt. Dex Dance Game, čo je to zcela jistě není Dex Build. Jasně, že je 18 Dexterity. Je tam nějaká postava podobná Pečisovi, čo je zcela jistě v Souls hře není absolutně žádná hra, která by byla podobná Pečisovi. Teda žádná postava, která by byla podobná Pečisovi. Až tady bude borec, který mě navede někam, že tam je epický loot a rozhodně nebude stát u propasti, tak mu můžu věřit a jít tam a vzít si ten lootíček. Chlapci, trošku vás tady pobiju. Mí přede mnou utíkají normálně. Tahle ty psi, tyhle psi jsou teda silnější než ty předchozí, tyhle psi jsou pěkně silný. Taktický ústup, moment. Díky, třeba jenom heal. Zasraný dog animáci, jaká je nenávidím. Ty, mě prostě zabije pes. Mě prostě zabije pes! Co to jako je? Tak pojď, pojď Fido. Pa. Co? Jak s tím šve? Já pochybuju, že ten problém, co já jsem měl se Steam verzí, bude dělat všem. Není to vlkodav? Je, a pěkně mě sere. Naštěstí jsem ho teď udávil já. Sorry. Takovou ránu jsem si nemohl nechat ujít. Rovafruit, herba.
To skákání, na to si nemůžu zvyknout, to je revoluční, zcela revoluční v Souls žánru. To je jako když přidali skákání do Last of Us 2 a udělali o tom samostatný video. Ježíš, druhej, a tenhle není tak velký. Fido, v klidu, v klidu! Do prdele. OK, to by šlo. Pí-pa-pí-pa-pa-pí. Co bylo tady dole? Byl tady taky lůťák. Krysy. Ty vole, ale jich je dost. Já nechci umřít. Já nechci umřít proti ním. Kolik jich ještě je? Ty vole! Ne, ne, prosím, slituj se! Hej, budu potřeba nějaký bonfire. Budu potřeba nějaký bonfire, jinak dostanu. Želva. Já si nepamatuju, jestli někde byl nějaký. Stranded graveyard, the first step. The cave of knowledge. Jo, ty můžeš rovnou fast travelovat takhle kdykoliv z mapy. Paráda, takže si tady můžu rovnou sednout. Opět v klídečku, jakmile uteču z kombatu. Se tady doplnit, co je potřeba. Paráda! No tak to v tom případě je to úplně easy, o čem se tady bavíme, ne? Hail to the king, baby. Tak. Životy na 19. Znova odcházím odsuď. Kde to sem, kurva? Ano jo, už jsem si vzpomněl. Tak. Nebyl to Gale na Gale na loading screenu? Ne, ten byl v Dark Souls 3. Hele, už je tu? Proč má ten obro... Ona tady ale fakt je v noci a je to ta modrá. Aha. I'd heard tell of a tarnished hurtling about atop a spectral steed, and upon looking into the matter, the talk I surmise is of thee. Ano, mluví se o mně. Possessed of the power, no, to call forth the spectral steed named Torrent. Jo. Ona má 4 ruce? Má, ano. Ano, můžu zavolat spectral steeda, teda steeda. As I had hoped, I was entrusted. Koukej, ona má ten druhý obličej a uvnitř se jim protíná ve třetím oku. Spirit Calling a Lone Wolf Ashes. Hele, to je ono, už můžu dělat vlky. Tis a bell for calling forth spirits. Summon them with it. From ash and return to the earth tree. The spirits will obey thine command, but briefly. Ale má zavřený druhý oko, ale tam jí to prochází, no. Battles past. Now it is thine to do with as thou wishest. Summoning spirits, spirits. Forgive mine intrusion tarnished. I doubt we shall again meet. But all the same. Už se nikdy nepotkáme, to by byla škoda, ne? Však byla v traileru. How long will it be, I wonder, before the tarnished tire of obeisance to the two fingers. Dvouprsťačka a prostě zmizela. Skvělý. Další waifu, co se mi rozplynula pod prsty. Poof, and I'm gone. Tak, už tady jsou talk to Melina. Já jí můžu zavolat? This tiny golden aura is the grace of the earth tree. This light once shone. Lepší, jak dáme jídlo. Of your tarnished brethren. But now it is all that guides you. Also I hear. You can see them, can't you? The rays of grace. To guide you through your burden. Okay. Kde byly ty? Ty spirity se nemusí nějak to. Ty se normálně ekvipujou tady, ne? Jo.
Summon three lone wolf spirits. Jo, nejde to dělat tady, to je jasný. No já myslím, že teď můžeme jít zabít toho borce tadyhle z toho. Takže teď už to dám. Koukej blbečku. O, kurva. Čet, zcela jistě, tohle je ten run. Bomba. To kolik má životů? Už má teďko víc životů, než měl předtím. What? Nevěřím! On scaluje, já si nemyslím, že scaluje. OK, vlci, nic moc. Vypadá to, že na tohle sto nejsem ještě stále úplně připraven. Týpek scaluje jak progresivní daň. Držubu. You, when you try your best, but you don't succeed. Super. Bacha na ten shield, tím mě vždycky může prostě pokácel strom, tak je to hovado. Dobré. Dobré. Kurva, já jsem tak greedy. Hej, já nemám range. Vyjdu, vyjdu. Ty vole. No, pěkný. Tohle je hodně špatný. To je úplně jako boss ze Sekira. A však to byl Japonec na koni. Do píči. Dobrý, no. Je to Tree Sentinel, tak je jasný, že kácí stromy. Ha, přesně. Ale tohle z toho je epická Berserk reference, ten loading screen. No nic, čas se vrátit, až budu mít sekeru na plus 3, to si myslím, že bude. To bude absolutně ideální level na něj. Imho. Jedu do prdele, hele, já jsem to chtěl ještě projít tam, kde byly ty krysy, OK? Papá. Zkus dát z toho koně, čo je žádný backseat gaming. Tak, kde to bylo? To bylo tady? Jo. Drakem spálené ruiny. To by mě zajímalo, jakým drakem. Jsem absolutně clueless ohledně toho, který drak by tohle mohl být. Nasaďte na mule, co máš z toho prvního dungu, lepší něco než nic, takhle ze startu. Jo, ten amulet, co dává tu fire resist, to není jako na jedno použití, to je amulet jako, že přímo toho, že ho můžu mít equipnuté, já už to chápu, jsem to špatně pochopil. Ty vole, ale ty krysy jsou strašně, já to nechápu, jak můžou být krysy tak OP! Ta sekera má strašný moveset. Pohoda, už jsem je vymlátil, teďko nebude už žádnej boss a bude rovnou Luťando. Kurva, zase dělám emoji místo toho, abych odevíral. Good guy Jacob, dík za 2 měsíce. Cože? Ensnared in a transporter trap? TRANSPORTER TRAP?! What the f? To není mimik, to je transporter, já jsem skočil do portálu. Kam mě to do píči hodilo? Kde jsem? Celia Crystal Tunnel, kde to kurva jsem?
Gravity Stone Fan a Stone Chunk. To, co jsem našel. A nemůžu jít zpátky. Co tady dělají kluci s těma křišťálama? Aha. Kamo, ale jestli tady padají chunky, tak to je late game area a ty borci tady těžej a mají životu jak prase, respektive tam bylo něco nahoře, co mělo asi 12 končetin. Kde to zase jsem? Do prdele. Nenávidím Souls hry, nejhorší žánr, který existuje. A prej, že tohle je easy video. Já se odsud nedostanu. Já odsud fakt nemůžu jít pryč. To je skvělý. Jako můžu se ještě vrátit k bonfireu a použít to, že mi to vezme souly. Ukaž, co to tady bylo nahoře. Tak to běje, to je papež, ale má buď nějakou zajímavou hůčku, anebo v skutku. Má až moc končetí. Naser si. A tak naštěstí jsou pomalí, no. Ale ne, že by mi to tolik pomáhalo. Už tam mám už 2 x-ka nahoře. Dobré, mám ho. 230 soulů, tohle je nejlepší oblast, tady zůstáváme. Skvělý, tady už je borec s katanou, výbož. Ukáž? Cracked crystal. Jasně, takže crackový krystaly, jo. Už na mě skočil ten papež. Prdele, ten postřed je fakt děsivej, to množství. Co to je, kurva, kde to jsem? Vítej zpátky v dole, ty píčo. Welcome back to the mine. Tak jako, hele, pozbírám jim to tady. Moje, haha! Vy to tady řežete, já to všechno ukradl, lololololol. Proč jsem skrčený? Jo, dobrý. Ale tady je asi začátek, protože tady je symbol. Kurva, nebo to vede ještě dál. Ne, dobrý, je tady bonfire. Dobré, čet, jsme zachráněni. Našel jsem cestu pryč. Co je tady dobrého? Rod Grease. Okej. Okay. Co ty tady jako děláš? Jsi spadl dolů? Traveler. Tady se můžeš farmit, tady se mohu přefarmit. Moje oblíbená lokace. Ovšem, ale tohle. To je dobrá abilitka, můj hochu. To je Senty Pope. Nechutný. A 230 za jednou není zase tak zlý, jako. Spíš jde o to, že bych chtěl spíš ty klasický shardy, ať si můžu tuhle sekeru dát trošku. Bratro milé, vážně. Chceš dostat dělo? Tak pojď dolů, ne? Tak pojď dolů, ne? Problémeček. Summoning pools. Jo, tady se small golden effigy, tady se jednoduše summonujou hráči do těchto lokací. Takže asi vědějí, že to tady je trošičku otravný. Takže tady můžeš summonnout borečka. Aby ti když tak pomohl. A silný útoky je docela stagrujou tady dědouše, takže už nemám dost staminy. Ahoj Vojto, dnes jsem narodil druhý syn. Large Glintstone. Takže jsem happy, doufám, že tě hra baví a chat není toxic, asi taky happy. Že jde v pohodě, potom co v checkout vypnu stream. Tak. Jak si zjistit, kolik má životů ten papež. No nic, tak na to mrdám, plus je rychle jako prase, což bych nečekal u někoho takovýho hnusného. Ty vole, 5 zlatých run, easy přefarmení, chat. Odcházím. Kámo, ale jak odjede a udělá tady ten swipeíček. Jdi do hajzlu. Mizím odsuď. Tak,
La la li la la li la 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 la. Prej tu hru končíš třeba na soul levelu 150, takže vzhledem k tomu, že mám zatím level 14, máme ještě trošičku před sebou. To je pětková, tak kolik v ní bude? Jenom 1600? Jaj. To je trošku zklamání. Hele, já si dám dex na 10 a zkusím tu obouručku, co vy na to, chat? Už to točilo o klíče? No jasné, už nic nedostaneš, sorry. Pokud tu hru nedokončíš na levelu 69, jsi slabko. Ticho. 36, loni jich bylo 37. Jo, skvělý. Dobrý mem. Ty, ale to má větší damage, ale bude podle mě to, bude podle mě pomalejší, no. Schválně. Ty to dokončíš možná tak na levelu 420, že přece bych se nepřefarmoval. Co jsem nějaký casual? Jo, je tady jak vyplout normálně. Tak ukáž. Ho ho ho! Get wrecked while I'm getting erect! Cool. Jo, to by šlo. Ale já to ještě proběhnu, jestli tam nejsou někde ještě tyhle ty souly v těch budovách. Že bych mohl si tady jako rychle ukrást nějaký souly, s tím, co oni nebudou nic tušit. A do píče. Ne! To se farmíš souly ve finální lokaci. Při finální lokaci, vy jste absolutně clueless. Čet, já jsem se sem dostal pastí. Musím to připomínat znova, že já jsem tady nechtěl býti. Já tady kradu Smithing Stone. Smithing Stone krát 5! Yes! Easy upgrady. Ne, nespadni dolů, chci tohle. Mám to! Dostal jsem runový ark. Kamu, mám runový ark, nevím, co to je, ale určitě to bude dobré. Když se na tu Greatswordu hodíš Ashes of War, bude mít jiný scaling. Podívám se. Počkej, já si proto dojdu pro svoje souly. A můžeme si něco upgradenout. Teoreticky si můžeme upgradenout. Kam jsem to spadl, do prdele. Neříkej mi, že mám ty souly na... Oni jsou nahoře. Ty souly zůstaly nahoře. Já tak nenávidím ty developery. To mi dělají schválně. Pohodinda. Rychlá in and out operace. 15 minut max. A divně, že tady není nějaký minibo. Jo, on tady asi bude, tamhle totiž ještě dejít, ale nevím jak. To je jedno, stejně je to tady moc těžký. Tady nemůžeš samonovat mounta v dangách. In and out, Morty. Bude to jedno rychlé dobrodružství. Tak, co je tohle? Rune Ark.